Už více než 5 let v Bystřici budují a vylepšují kamerový systém. Stávajících 7 kamer umístili podle jednoduchého klíče na místa, kde se dají očekávat vandalské, případně trestné činy. Na náměstí tak dohlížejí 2 kamery, další jsou u atletického stadionu, u domu s pečovatelskou službou či na skateboardovém hřišti. Asi nejúčinnější a nejfunkčnější kamera je v průchodu z Masarykova náměstí směrem k poliklinice nebo k parkovišti, protože to je místo, kde je už několik let umístěna galerie dětských kreseb a ta trpí nájezdy vandalů. Stávající kamery pořídili bystřičtí ze svého za necelých 400 tisíc. V žádostech o dotace z ministerstva vnitra neuspěli. Teď žádají znovu a chtějí kamerami osadit další 4 lokality. U polikliniky, u ZZN, kde se schází mládež a bezdomovci. Další místo vytipovali na Starém městě, kde funguje noční bar. A pamatují i na lokalitu Lužánky, kde vyroste lanová stezka. Vzhledem k tomu, že to budou lana a dřevo bude poměrně zranitelná, takže ji chceme chránit tímhletím způsobem. Z milionové investice může dotace činit maximálně 90%. Největší položkou není nákup kamer, ale pořízení záznamového zařízení. Obrázky ze 7 stávajících kamerových bodů jsou aktuálně volně přístupné na webu města. Radnice ale usiluje o dotaci na vybudování záznamového zařízení. To by mělo být umístěno v budově městského úřadu, ale policie bude moci obrázky živě sledovat díky optické propojce. Navíc si bude moci vyžádat i starší záznamy pro případ dohledání a usvědčení případných vandalských či trestných činů. Jestli bychom nedostali dotaci, museli bychom jít vlastně na zastupitelstvo a jestli by zastupitelstvo schválilo tuto částku, tak bychom šli do záznamového zařízení. V tomto případě by to už ale byla otázka příštího roku. Pokud dotace dopadne, budou v Bystřici proti nekalým projevům mít navrch už letos. Je to zejména kvůli výtržnictví, kvůli vandalismu. Tyto kamerové body jsou právě umístěny tak, abychom tomu předcházeli. Policie by navíc chtěla kamery umístit i na výjezdech z města. V dalších letech by tak ke stávajícím bodům mohly přibýt ještě další 3.